moje místa! Moje místa, kdo je tady alfa samec teď? A nebo si od něj můžu koupit nějaké věci, zapalovač, tabulku čokolády, červíka! Vězitelé jsou na mě trošičku takový, no oni, co tam asi děláš, jo? Hraje Minecraft. Já jdem si přečíst nějakou knížku o Minecraftu. Strach tady do práce, jako si jdu ty vole. To myslím, že si jdu zahrát Minecraft. No zatím na to je krásně, já si tady čtu knížky, já nevím, to jsou ty příručky o Minecraftu. Já nevím, jestli jsme v džungli, jsme očkovaní vůči malárii, komárům a mány Minecraftu, já si nejsem jistý. Ne, našli kontraband, ne. Já jsem od dneška nejopatrnější vězeň na celém světě. Mídlo ve sprchách mám vždycky na malinkatém provázku, ať mi nespadne. Co je, už jdu zpátky do cely. Co, teď jsem ani neměl šanci se vrátit. Všichni do cely, bo vás zabijeme. A víte co? Ne, počkej, tu Sterak tady toho zmlátíme a pak si běžte sednou všichni do jídelny, to je v pohodě. No, Sterak tady je sice tady nějaká lockdown, ať to znamená cokoliv. Nicméně máš hrůzný účast, rozmlátím tě trošku. Nejparadoxnější je, že abych to vyvrtal šrobovákem během vteřin. A kde je ten šrobovák? Já ho nechal nahoře. Co je? Okamžitě to problém, neříkej. Opovažte se mi říct, že tu nic není. Já nevěřím tomu, že tu nic není. U všech kerbalů, já nevěřím tomu, co se stalo. Bože, už i ty? Teďka vývojáři se dívají na to video a smějou se. Dobře, na záda mi dýchá nějaký černoch, já se budu sednout tady. A já půjdu k tomuhle dětkovi, ahoj, bastere. Hlavně ty vězení v tom Norsku a Švédsku, to jsou vězení, tam by se člověk měl jít zabít. Potřebuju šachty, já se potřebuju dostat ven, já jsem jak krtek, ale takový vzdušný krtek. Prolínu si obrázky kočiček na internetu a najednou budu chytřejší a zjistím, že vlastně, tyhle, já umím vařit, já umím fakt seriózně vařit. Oh, můj bože, našli jsme lopatičku nebo nanuk, teď nevím. Takže Ervin pěkne, postavím se proti němu, Ervin, uhni. Ervine, ty Ervine, Ervin, pojď ven. Co Ervin, ty já se zabiju, uhni. Ervine, ty jsi můj Ervine, co ty? Ervin, ty vole, uhni. Ervin. Kde je Ervin, tady, to je takový kretén. Ervine, pojď sem. Já si úplně... Ne! Ježiš, jak si toho mohl všimnout, já se na to vykašlu. Nejste pilník, pokud nemáte člověk. Sakra. Jak jsem to udělal? Já právě levituji, tak jestli se to nevšimli. Odjel, se podivně rýmuje sprdel, jako asi jediné slovo. Tak dělám se prk... Ne, moje kláda. Ono týbeguje, seriózně. Serak, serak.